ABA 22 R25 1E. Vestavěná nerezová trouba, která vám umožní jednoduché a komfortní pečení. Předpokladů má k tomu víc než dost. Umožňuje pohodlné pečení i v několika úrovních naráz. Manipulaci s plechy vám ulehčí i postranní lišty, navíc chrání vnitřek trouby před poškozením. Teleskopické výsuvné lišty vám umožní vysunout plech. Můžete tak bezpečně zkontrolovat, jestli je jídlo už upečené a případně ho podlít, otočit a podobně. Obě ruce máte volné a nehrozí vám vypadnutí. Povrch trouby tvoří šedý smalt granit email. Je extra hladký a odolný vůči nárazu a poškrabání. Jeho předností je i jednoduché čištění. Nenáročné na údržbu jsou i samotná dvířka. Jejich vnitřní strana je celoskleněná. Nenajdete tu žádné nerovnosti, prohlubiny, které by vám čištění stížily. V případě potřeby je jednoduše a rychle demontujete. V programové výbavě najdete 7 programů. Nechybí ani program na rozmrazování. Pokud máte rádi dokřupava upečené kuřátko, využijte program cirkulační grill. Při tomto programu se grilovací těleso i ventilátor střídavě zapíná a vypíná. Ventilátor rozfouká teplý vzduch okolo pokrmu. Trouba je vybavená i displejem s několika dalšími funkcemi. Patří mezi ně i funkce rychloohřevu, která pro vás znamená až o 30% kratší dobu ohřívání trouby při stejné spotřebě elektrické energie. Časová funkce vám nahradí nejen klasické minutky, ale umožní také nastavit dobu pečení. Po jejím uplynutí se trouba sama vypne. Nemusíte tak přerušit žádnou jinou práci, abyste šli vypínat troubu. Při výběru elektrické trouby se podívejte i na model od společnosti Fagor. Oba spotřebiče jsou, co se týče výbavy, velmi podobné. Liší se však designem. S čištěním spotřebiče vám pomohou i čistící prostředky z naší nabídky. Mezi silné stránky vestavěné trouby od firmy Bosch patří velký objem, který vám umožní použít i více plechů naráz, teleskopické lišty, které vám umožní bezpečně vysunout plech, rychlý ohřev, rychle ohřeje troubu na požadovanou teplotu a multifunkční displej pro pohodlnou obsluhu. Výborné, křupavé a chutné pokrmy z trouby Bosch vám přeje tým OK.